Takže zdravím všechny, co se dívají na můj let's play u Dishonored. Myslím u 14. partu. Dneska máme v plánu zhruba vyslechnout Sokolova. Aspoň tak jsem to pochopil. Ale nejspíš asi si máme jít I'm working on a lehnout. new arc pilot Čau, and it už will si be obrousil zuby. absolutely stunning Za acts of chlupy. destruction, I expect. Vážně. Normally, I'm a natural philosopher, but today, consider me a humble craftsman here to serve. No jo, zase nepřeceňuji. Teda chci se podívat, co máš novýho. O, boty! Boty, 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 lidi. Jinak za mikrofonem je zdec 12. Boty. Tiché boty. Opravdu je chci koupit. A co by se si ještě koupili? Kapacita nábojů. Nestřílim. Kapacita granátů. Bojová uspávací šipka. Dobře. Elixíry. No. A máme. Tak hele, já si jdu lehnout a doufám, že tady taky zítra někde budeš, kámo. Ale ještě než si půjdu lehnout, tak se tady porozhlédnu. Svěrák. Znám tak jednoho svěráka, ten to je herec. Now that we have Sokolov as a guest, Zavírat asking neumíš? how he deluded the academy into making him Hele, our jsem to říkal. leader. Ask him how he stole my elixir formula. Promiňte, Don't vyšel come jsem ze after me. cviku. A další chci se ospravedlnit tím, že... Hele, sklenička. Asi tak stají vys. What the fuck? No, teď už je pěkně, tak trošku chodím s dětskama ven. A za další. Jo, jsem úplně v pohodě. Corvo, can I Tak tell you co, už jsi something? si ji I have a umila? secret retreat Jsi nearby that might vykoupaná? come in handy if the city watch ever Ne, kicks in the doors. nejseš? It's an abandoned apartment across the street from the bar. I don't think anyone else here knows about it, but I'm guessing I can trust you. The key is stashed under my bunk upstairs. If there's ever trouble, you can go there for safety. Jo, teď I jsme know se I can. dozvěděli, že má někde pod svým lůžkem uložený nějaký klíč. Ale já jsem to nestihl samozřejmě přečíst, takže Korvova postel, ale vím, že to je někde tady. Jsi nějaký splašenec? Já s tebou mluvit nebudu. Vědět, která postel to je. Já se schválně pak podívám. Jak vidíte, minule jsem dostal dosti na zadek. Aha. Lord Pendleton has departed for the evening to attend to matters at the manor. It concerns the departure of his brothers. Jo, jasně, že to I'm sure you chápu. understand. Dobrý. Takže to nebude ty buchty. Pustíme kazeťák. Nebo Walkman, nebo jak by se to dalo. Takže tady holka nebydlí. Můžu vás obrat? Určitě jo. Nový knížky? To už jsme si četli někdy. Zavřem, ať tam netáhne. No. Nějaká hlasy Pendleton. Zuří, že v posledním parlamentu hlasování prohrál. Počítal se podporou rodin Pendletona a nečekal příliš od něj podporu. Skupiny kolem Pendletona. Bla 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 bla. Jinak, já vím, že jsem to měl říct víc na začátku. Příspěvku.
Sekáček na krk si poradí. A kde má postel? Ale další prachy. Aspoň, že to není stereotyp, mě sice musíte občas projít. Nope. Tady taky asi v kotelně nebydli. Dřevěná vana. Zvýšíme jim trošku rozpočet. Hele, zlaťák. Rozpočet. Stína bluff. Razor man. Jsi zase, fuj. Hele, frajere, kde seš? To nevíš, že se dává parkinko dolů? Teď jsem ani vlastně možná nebyl. Příběh Verlibáře 2. Takže... ještě vám to takhle hezky přejedem. A namažem olejem. A namaže se olejem, pak ty holky vojedem. Tady už jsem byl. Padni. Já se zase musím učit chodit. Tady nic není. Ahoj, služko. Přijdeš mi, až budu spát vykouřit? Samozřejmě cigáro, že jo? Ty seš do superstar normálně. Ještě jednou. Oh, how do you do, sir? Jak se máte, pane? Omlouvám se za svůj vzhled, ale abych si koupil. Nebylo by to hezké, co říkáte. Jo? Pojď. Máš kondomy a nemáš menstruaci? Já vím, že mám odvahu, teď jsem kanec. Co je? Co hledáš? Počkej! That poor man. I hope you won't be too rough with him. No už se mnou nechce bavit. Tak nejřív mi nabízí koupel. Ale asi smrdí a že není upravená, tak se jdeme asi jenom vyspat. Jak to tak vypadá? Jo, jdem se vyspat. Kurňova postel. Korvo. O, vážně? Jaký money? Tak. Hele. Nechlastám. Tak, a jdem spát. Dobrou noc. Zde se sami bezvědomí trochu. Prý bezvědomí. Korvo, zbuď se. Ty spíš, děláš směšné obličeje. Rozhodla jsem se, že jsem se pospíšil. Zatím pokud jsem všim, co se pořád jako vykoupil. Jo, milý, měla by se svrátit do svého pokoje. Já budu ta. Dobře. Thanks, Korvo. Díky, Korvo. Mám z toho radost. Takže tohle bylo asi nepovinné. Někde něco, ne? Attention, Dunwall citizens. The Ascendancy Circle has chosen Teague Martin to be high. Ani nevím, lidi. Jo, mám tam. Aha, medvěd. Zase to trošku zesílím. Protože se mi zdá, že je to více méně či více stlumeno. Nope. Asi to zhlasil z oku. Tak, to by bylo. Investiture will take place without delay. Corvo,
No? Co chceš zase, pendláku? I hope Sokolov will cooperate. I'd hope to have him paint my. Jak já to mám vědět, jestli spolupracoval nebo ne? Jsi hrozný. Nope. No, no, to zjistím za chvíli. Royal physician. I believe you and Corvo knew each other in former days. Unlike you, our friend Corvo knows what loyalty means. I am loyal to my inner spirit. You are the one consorting with the most wanted man in the Empire. It's my belief that Corvo was innocent in the death of the Empress, and the former spymaster, or the Lord Regent, as he called himself, is a ruthless tyrant bent on destroying his city, the heart of the Empire. You are mistaken if you think there's love between me and our Lord Regent. Kovácela pro jednoho člověka. I assure you, I am beyond any scared. If I don't scare you, Sokolov, perhaps these rats will. Even if they don't carry blades, whoa. I've heard of a swarm of rats stripping a child's body to the bone in half a minute. I've heard worse. How long do you think it'll be before you talk? Before you to jsou donucovací prostředky. Krysy. Is that the company you keep now, Admiral? It's the company you keep that interests us so long. We know you painted a portrait of the Lord Regent's mistress, the very aristocrat who is funding the military with her fortune. She is the key to the Lord Regent's control over the city, and we must have her name. Sorry, Admiral. I cannot help you. Tak ty nechceš mluvit? Jo, kde je ten čudlík? Není. Asi tamhle. Pozorňuji lidi, že tohle není předtočený. A co to bylo? Co jsem s tím otevřel nebo zavřel? Elect not to tell you. You will have to force the words from me, and I warn you. My power is quite legendary. Uvidíme, jestli mají krysy hlad. Chtěl uplatit se kolo. Nevím, ale já dám první. Mně se líbí první. Sorry, Sokolov. Promiňte se kolo. No. Right. Stop! Stop! I will tell you what you need to know. Jak na jednou změknu. I can only tell you so much. I was not permitted to see her face or hear her full name. She called herself Lady Boyle. You see, I painted her from behind. Miloval jsem ji ze zadu. But I do not know which Boyle. I was to be introduced to her at a masked ball in her honor this very night. But I will miss that party, it seems. A masked ball at the Boyle estate. Tonight, the timing is perfect, Corvo. But the Boyles are wealthy and ruthless, so security will be very tight. Of course, you already have a mask, don't you, Corvo? Yes, you will be able to mingle with them once you're on the way. You'll have to find out which of the Boyle women is connected to the Lord Regent, and take her out whatever way you can devise. We're very close now. Corvo, if you do this tonight, you'll be able to strike at the Lord Regent himself and put Emily on the throne. May the wind favor you. Ať vítr fičí, dobrý. A já se hrabu ve... Čiči. Čekej, ty mi taky něco ještě řekneš. I swear I never saw her face. Although I can vouch that her hindquarters are the finest in the city. And perhaps the Empire itself. Šikovnej kluk. Jak já se tam dostanu? Nemám klíč, ale to nevadí.
Takže volání sfér. Já bych spíš volání větru, ale... No jo. Povinná četba pro toho, pro Sokolova. Tak se ještě ukneme sim. Co tu je? Tyvická ruda. 20. Paráda. Prej tiché boty. Dobrý. Lechštvar. To je všecko? Jo. To si děláš srandu, ne? No, já si bych si měl taky vylepšit ten... Na co je toto? Musí nějaký dveře otvírat. Ale kde? No, jebo na to. No, možná tyto. I hear you're off to the Boyle's little bash tonight. I have just a tiny favor I'd like to ask you. Could you give this note to Lord Shaw? Lordo. You'll know him. A rather brusque man wearing a wolf's mask. In fact, he may be looking for me. Jenom co vylezu ze dveří, tak mě přepadne a mám dělat pošťáka. A hlavu ti skočím. Corvo, have you gone mad? Jo? It's rather him. Cease this foolishness. The note. Corvo, have you gone mad? Jo jo. I do hate to bother you with the matter of this message. Jo jo, dobře. Já vím, jak je to důležitý. Oh, nějak skáče. Have you ever been in a sea battle? Of course. Did you ever see pirates? And did you sink me? Of course. Dozens. Oh, yes. But that's not for young girls to hear. But I will be Empress, won't I? And then I'll have to sink lots of enemy ships myself. And that's what Empresses do, mostly, isn't it? Of course. I knew it! I read that some pirate ships have witches aboard that can cause storms and make whales do what they want. Is that true? Yes. Mostly. Maybe we should be quiet now. Very well. Tarzan. Ciao, Charon. That'll be fun, but not for everybody. You ready? Je možný, že to taky rozstřihnu lidi. I didn't think there'd be tall boys patrolling here tonight. Watch yourself, Corvo. They don't fool around. Good news is, once you get to the party, that mask of yours lets you blend right in. Enjoy your evening out with the folk of quality. Better you than me. Jo. A tamhle už vidíme ty potvory. Takže jo, lidi. Já se s váma rozloučím. A u dalšího dílku, partu, let's play, se sejdem tady.